pomalu 15, 20 mil pomalejší. To opravdu musíte mít dáno od Boha, takovouhle rychlost. Levou, pravou stranu, dolů, nahoru v té zóně. Tak dokáže jim třetí, čtvrtý, pátý pálkař, takže vlastně to nejsilovější. Švihal do fastballu, ale nebyl to fastball. A další. Ty. Je to zase. Je to tak, místo... To si myslím, že by nebyla asi nejlepší cesta. Reprezentace se teď dostala blízko svému prvnímu bodu. V zápase na pálce je Marek v extraligové sezóně. A v neposlední řadě je to tak... Dlouhý čas ve Spojených státech odchovan z kotlářky, který teď nastupuje za Prague v sezóně dařit, že to znovu reprezentaci zkusí a teď dostal. Nevím, jak to mají na All-Star Game tady vymyšlené, ale bych řekl, že to je velká snaha Pavla Chadi.